Krásný den, přátelé, vítáme vás u čtvrtého speciálu ze SnowRunnerů. Na to, jak jsme to natáčeli jako velice kadenčně rychle za sebou, tak teďko, mně přijde, že máš smajlíka v náutíčku. Počkej, já to ukážu smajlíka? Lidem, jo, tadyhle. To vypadá jako smajlík, který je takový rozrušený. No to nevadí, malá vsuvka. Jak jsme to natáčeli fakt extrémně rychle za sebou ty tři díly, tak teďko byla asi týdenní a půl pauza nebo něco takového a my se do toho opět noříme. A jsme na novém prostranství. Zatím každý díl jsme byli někde, ne, nebyli. V Michiganu jsme byli dvakrát. OK. On je tohle to taky Michigan teda, ale už nejsme v té Černé řece, nebo jak se to tam jmenovalo, ale jsme u Smithfieldské hráze. A tak, tam to bude pěkný. Mám to tady celý objevený, takže už víme, co nás tady čeká, ale i tak to bude hardcore. Já vám hnedka ukážu, co budeme dělat. Děláme úkol Skála. Za hrozně málo peněz. Věřím, že... Ale lepší za málo peněz a udělat to... Věřím, že nám to zabere hodně času. A úkol je takový. Tady na cestu, mimochodem na dosti důležitou cestu, která vede hnedka jakoby na mnoho zajímavých oblastí, jako je farma a tak, tak spadlo kamení. My tam sjedem a já... Co tady děláš, Lukáši Kurňa? Koukám, jak to hezky výjíždí. Pojď, prosím tě, ukážem divákům spadaný kamení. Tam teda spadalo kamení a my ho potřebujeme nechat odklidit, abychom tam mohli bez obtíží projíždět. Takže já vám to ukážu. Vidíte, cesta úplně zrasená. Úplně zrasená. OK. Není vidět. Přesně tak. A my potřebujeme tadyhle v servisním středisku naložit náhradní díly a odvést to sem a to je pohoda, ne? Konec, úplně jednoduchý úkol. Nicméně, přátelé a kamarádi, my na to potřebujeme co, Lukáši? Nějaký valník. Ne. Podvalník. Přívěz s bočnicemi, který no, je až úplně... Já jsem momentálně neměl otevřenou mapu a trošku jsem vařil z vody, vlastně nějaký přívěz. Ty jsi říkal valníka nebo podvalník? No, tak to třetí. To je jako podviník pomalu. A takže my se potřebujeme dostat přes skoro celou mapu, tadyhle k přívěsu s bočnicemi, pak zase zpátky semka a pak tam odvést teda ty náhradní díly. A protože tahle cesta je zablokovaná, tak pojedem touhle ne zrovna dobrou cestou pro ten můj nákladák. Já myslím, že... Nezapomenutelnou. Že to bude nezapomenutelný, skutečně ano, bude to nezapomenutelný. Potom pojedeme přes tyhle mokřady, protože tam je to hrozný. Dostaneme se k farmě, tam je to ještě děsnější, ale naštěstí se nalodíme tadyhle na asfaltku. Pojedeme přes... Ty vogo, já jsem mě to teď vypadlo, jak se tomu říká? Přehradu, přesně tak, zadržuje to vodu, přehradu. Tadyhle přes most, který tam není, tak super, okolo nešťastného rybáře. Tam projedem? Tam projedem, já myslím, že horší bude dostat se jako směr té farmě. No a potom tadyhle asfaltkou, už si to budem drandit, jako za mladá. Nevím, proč tadyhle není kus asfaltky teda, ale OK. Budem si to drandit, až tadyhle přívěsu s bočnicemi. Takže s trochou štěstí se nám za malý okamžik rozjedný a my se do toho pustíme, Luko. Já se na to těším. Já se na to taky těším. Ostatně jako... Já se na to taky těším, Lukáši. Jdem na to, jedeš za mnou? Jedu za tebou. Jistím tě z dálky. Aha, já doufám, že nám nedojde palivo a takový ty věci. Pelivo. Šmelivo. Šmelivo. Mě to žere jako 12 příjemných, no. Mě půl litru a já tak stojím a koukám. Teď mi to žere 15. Diferenciál to nemá, to je spotřebička, no diferenciál to nemá, takže je to takové ošemetné. Kolik to žere mě v tý nejhorší? Hele, já ti, můžu ti dát 28. radu? Můžu ti dát radu? Ano. Jak pojedeš tadyhle z toho kopečka, dej si nízký převod a jeď jenom... Drž jako šipku dopředu, že jedeš s nízkým převodem a měl bys, věřím, že to bez problémů, bez obtíží si jedeš pomalinku, ale hezky v klidu. Já si myslím, že si to udělám podle sebe. Ne, Lukáši, vážně? Hopsáš. Lukáši, vážně?
Já si dám ručku a budu to brzdit ručkou. Ale to je největší prasa, dej si ten nízký převod, tak to zkus, sakra. Dobře, dobře. A v klidu jeď. La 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 la. Pohoda ne. Tak já ani nejedu, já jsem to jenom pustil. S nějakou ručkou, jako s hopsacema tam, ty vogo. Ano, mi to jede samo. No ale jeď spíš dopředu, protože když pojedeš, tak ono ti to jakoby bude udržovat stejnou rychlost pořád. Jo, tak protože ti to nepustí, jo. No jasně, právě. Ale já jsem se rozjel, ono mi to jelo stejně samovahou. Amatér, ty vogo, já už to mám tady naježděný, já jsem tuhle... Celý jsem to sjel. Tuhle cestu jsem jezdil už tolikrát, ale teda jako musím říct, že moje auto jí zvládlo teda překvapivě dobře. Rozednívá se nám, já vypnu světlo konečně. Já i druhý. Paráda. Jsi mi osvětloval záč. A tady jsem zvědavej, no, snad to tady pojede. Dobře, na té farmě to, je to blbý. Tady jen teoreticky, je tady, jsem tam nějaká louže. Ale já to mám vyvýšený, přátelé, od posledního dílu, co jsem se zase knál, až jsem si to vyvýšil. Koupil jsem si taky spousty vylepšení na jiný autíčka, mám další autíčka, já vám to když tak dneska ukážu. Já mám zkušenosti hlavně, přesně tak, takže já už jsem otočil takových aut, přátelé. A že to není hezký. Že to není hezký, no, jsem mnoho zkušeností. Oh, ta voda, mě to nepřestává udivovat. Nepřestává tě obdivovat. Jo, no, tak mě obdivuje kde kdo, že jo, ha? Ne. 2 hours later. No a potom, co jsem 2 hodiny váhal, tak Lukáš už tady najednou nebyl. A teď ho vidím v dáli. Ahoj, Luko! Ahoj! Samozřejmě, že jo, samozřejmě, že jo. Takže my můžeme pokračovat konečně v té naší krasojízdě, teda... Že já jsem debil vypínal ten motor. Ale jo, ono je to auto je dost silný. O, takej kus bahna jsem sem zaplul a najednou takej kus vyletěl. Wow, prostě to slunce, jak se leskne. Bahení slunce, myslíš? Bahení slunce? Jeden. Přátelé, pokračujeme dále. A snad mi Lukáš už nezmizí, no, jako jako vždycky ho nemám úplně nejradši, ale jako je dobrý ho mít při těle. Při těle, ano, nalepený na těle, jo. Jsem si málem ublink, ale dobrý. Tak já to ublinkou vezmu. Si do roušky. Proč bych nosil doma roušku, ty vole? Já jsem si málem minulý ublink do roušky. Je bezvadný, Lukáši, to je bezvadný. No a přátelé, doufám, že se bavíte. A proto... celkově ta rouška je taková fajn, ono třeba, že se do ní nakrkáš. Já jsem si měl to jako neuvědomil a já jsem si krknul v práci a řekl jsem si, o, to jsem neměl dělat. To byl sprádek. A teď nemůžete nic. Ach jo, přátelé, ty vogo, proč? Party art. Jde to dobře? Je to hrozně jako pluje, já se bojím, že ty vole... No, tohle auto, já ho mám ještě vylepšený, to tvoje autíčko. A mám tam mnohem silnější motor. A to když nechám na automatický převod, to prostě jako, to se rozjede, a je na straně prostě. Oh, to hrázička. To fakt chce hrozně... Nic jedu. Já vím, že jedeš, ale kolik ti to ubralo? 19. Ach jo. Já to... jsem jako brzdil. Hele. Nějak to nebrzdil, jak jsem zatáhl ručku, ale furt nic, no. Mám dobrý zase tip, stejně jako s tím kopcem, když seš rozjetej a potřebuješ nějak jako plynule, aby ti to necuklo, zabrzdit a zpomalit, zase, přehoď si na nízký převod. Já vím, je to jasný. Fakt je to hrozně dobrý, já už jsem se to naučil tak moc používat, jo, že... Jo, tak ono ti to vlastně zabrzdí motorem, že jo, přesně tak, ale plynule, víš co, protože pokračuješ jakoby dále, dále a stále. Ty vole, teď jsem tady hupnul do toho. Musím říct, že tohle, ten můj náklad, jak to teda jako zdolává, jako docela obstojně. Já radši budu tady zličit masuchu a koukat. Ježiš, to je nádherný. Je to hezký, no. On to je jaký kovačkaný trošku.
No, tak když to tam napál docela v rychlosti do zábradlí, tak ještě abys to neměl... Brzda, saka, ručka. Ještě abys to neměl pomačkaný, Lukáši. A on se ještě podivuje. Projel jsi to. Jasně, jsem to projel. Lukáši, já tohle z toho mám už nejezděný, tenhle ten... Tenhle level. A ten most bychom taky mohli opravit, co dneska? Bychom si to tady trochu jako tak jako zpříjemnili to putování naším tím světem. Co ty na to? Uvidíme až dojde. Hele, ale ono vlastně už jsme docela daleko, já myslím, že bychom to teoreticky mohli stihnout, že to nebude jo, tak hrozný. Jo, pokud tam nebude nějaká děsná cesta, úplně, tak... Co děsná cesta, teď pojedeme tou samou víceméně na zpátek. Klouže, jdeme kus bahnatý asfalce, to tě hrozně Jo, no, jako ten tvůj kán, ten je ustý, a ještě, kde seš? No, jedu, myslím. Jo, a ještě s tím silnějším motorem, to je fakt jako parádička teda. Tak. Trošku jsem se bál, aby nám nedošel benzín, teda nafta, sorry, víš co, síla zvyku, nafta, ale myslím si, že to bude v pohodě. Mám 240 ještě. Martin, má totiž doma neviditelný benzínový auto taky. No, jasně, přesně tak. A tak na, hele, jako sorry, Lukáši, ale pokud nejseš nějaký tyrák men, tak většinou jako... Říká, že jdeš natankovat benzín. Jasně. Petrohedi, kam jsi jel? Jedu, po cestě. Prostě jsou benzíňáci. Na to patří do kamen. Teda, mají to taky jedno. U vás na chatě to musí vonět. To se říká. Nafta patří na nákladňáku, no. Moje auto teda taky nafťák. Tvoji nepraví rodiče vždycky, Lukášku, přines další litříček naftičky na večer. Nepraví rodiče, prej. Nebo dobře, jak je chceš nazývat? Moment, já se, ty krás, to je hustý tady. To jsou... Jak je chceš nazývat? To jsou cizí lidi. Cizí lidi to jsou, jo? To bude mít omilá radost, až jim tohle řeknem. Nelidi dokonce, to je ještě horší. Cizí nelidi, to cizí nelidi, no tak je to nejhorší, co může být to snad, jsou, ne? To jsou cizí mudlové. Cizí mudlové, a oni ti nabízeli zelňačku a ty síny, a ty takhle... Já jsem si musel spomenout na Harryho Pottera, jak jim tam říkali. Krávo. Tebe určitě ne, ale to hrozně rozesmál, jak jsem to řekl. Hele, ale ono to je možná už... Přívěz Bošice, on je naložený něčím. No super, bez práce. Ale tak jde o to, jestli naložený tím... A pojďže bez práce jsou koláče, že jo? Ale doufám, jo, že je naložený tím správným. To se to rozej. Nevím, co to no, je. No, podle mě není, protože... Počkej. Tak vybalit... to jde vysyp, to ti jde. Ne, hele, přívěz, 2 ze 2, nějaký taký bedničky, to bude ono, ne? To je ono, že to je ono? Já... Bedničky chcem, ne? Počkej, já to nemám vlastně aktivovaný asi tím pádem znova. Skála? To byla? Skála? No jasně, to je ono! Radní díly. No jo, ty vogo! Tak... Ale musíš tomu věřit, věříš tomu? Jo. Tak určitě. Tomu věř. Já jsem říkal, že jo! To je všechno o pocitech jenom. No jasně, a teďko pojedeme tou samou trasou zpátky, Lukáši, akorát. Bezvadný, teď to bylo krásný. Jo, bylo to rozkošné, no. Já ti tady uhnu, aby si měl dostatek prostoru na manévrování. Mhm. Já se tady budu také kochat tak za skály. A ještě, že nejsi doktor, ty vogo. On. Lukáši, vole, neblbí, prosím tě, jo. Já koukám na oblohu. Nekoukej na oblohu a pojeď, jedem. Jedem. Pojeď. Jedu, obloha. Obloha. Ale já ti dojedu, ty hulíš, to je prostě super. Hulím hrozně, no. Mě to vždycky foukne a já nevidím ty vůko na cestu. A ten další, ty prostě zmizíš, já jsem teď... A tady prostě, jako když prostě pojede klasická parní lokomotiva, prostě stará, při nějaký příležitosti. A ty za ní hrozně dlouho zůstává ten kous. No. Taková westernovka, že jo, klasická. To je prostě, no vlastně, to je super. Co vždycky měla hrozně na chatě. Ještě jako na druhý, kterou jsme mývali, jako jeden čas. Jako s tvýma pravejma lidma, rodičema. No, my jsme prostě měli jako chvilku takovou chatu, jakože jenom naši. Že máme jako chatu babička, kde má chatu.
a měli jsme chatu, jakože kde jsme dělali s rodičema a ta nějak prostě neklapla. To je, promiň, že tě přerušu a jede, jo dobrý, jedeš, dobrý, v pořádku. Jedu. Tak pokračuj v povídání, příběhu. Tak jsem měl jako v pronájmu, ne? A tam právě jezdil vlak, kousek. To je to, jak jsi na ty koleje dával ty penízky, Lukáši? Jo, jo. To jsem neměl říkat, Lukáši. A ty a... Lukáši, zátky. Proč o tam nemluvíš, Lukáši? Zátky, říkám jo a zátky. Jo a zátky. Oni tam teda už ty zátky některý roky leželi a bylo to hustý, ta zátka byla jak papír. Rozjetá. Ach jo. No nicméně tam vždycky občas při nějaký příležitosti, tam projela fakt jako parní lokomotiva, to miloval, super tam vždycky stál u toho přijezdu. On to vždycky ví, jako on to vždycky vyjížděl jako z lesa, bylo skvělý. A že si to nikdy nechtěl dělat lokomotiváka? Lokomotiváře. Ne, to já zase tak jako přes vlaky nejsem. Přes vlaky nejseš, jo? A přes ale co ty to, seš? Ale hele, to nikdo, přesně nemusí být. A přes co ty seš? Přes rakety, že jo? Krása. NASA to je tvoje. NASA to je moje, ale neříkej mi, že když tě třeba vlaky nezajímají, že ta lokomotiváka... No, nic ti neřeknu, protože jsi mi vypad, takže... Super. Já jsem slyšel, neříkej mi, že i když tě ta lokomotiva... Jak ti to jede, kámo? Nejede. Vaříš vody trošku. Jo, pomůžeš mi? Ne. Tak počkej, já to projedu tady z levý strany. Levou jsme jeli, nebo předtím jako pravou, tak já to zkusím vzít tudy zpátky a to bude lepší určitě. Tyba, ty se já převracíš. Já jsem zkoušel si tam dát navijáček. Já to tady prokličím. Mhm. Ladně. Počkej, já jsem ladně. Já byl bych, že já nemám ten defík, no, teďko, s tímhle s tím. A ještě, já mám takový defík. A ještě mám to, ještě mám ten náklad, těžkej. Už tam jedu. No, to je dobře, tak počkej, tak. Počkej, dobrý. A parádička, můžeš jet? Jedu jako prd. To vidím. Ej, kejka tam nejezdí tomu, těm dřevům nejezdí, proč to táhne, proč mi to táhne tady na tu stranu? Protože se přitahuju, že jo? Ečkej, moment, nic nedělej. Ne. Nech to na mě. Sakra. Ale dobrý, aspoň se hejbu. Hele, já, hele, to, už to bude. Teď už to jde samo, ne? Ne. Se možná měli taky vrchem, tam to vypadalo líp asi. Ale dobrý. Hele, už já jsem mě chytnul za jednou stranu, ty si mi točíš jako za bok. On mě to točíš prostě jako táhne dojíč. Jo, to budeš na jo. Za prdelku. Jo, za prdelku. Tak. Jo. Prdelečka. Luková prdelečka. Kámo, tady tuhle ceduli pokud možná nepřejíčet. Já jsem jí tenkrát. Když jsem jel v singlu vlastně, když jsem začínal, když jsem to dělal nějaký ten úkol, aby se odemku multiplayer, tak já jsem tuhle ceduli přejel, ona jsem již projítla mezi kolama a já jsem se za boha nebo. U něj, vole. Za boha, no. Přeboha. Hele, my se asi, ono se to dá opravit z obou dvou stran po tomto spadaný kamení, podle mě, takže opravit spadaný kamení je zvláštní, co, Lukáši? takže si myslím vlastně, že stačí, když tam přejedeme z té druhé strany. Je, by to byl nějaký skokánek, aby se skočil do té vody. Ty jsi trošku trotl, že jo? Ty vole. No ty vole, skokánek, vole, vystačí rovná se silnice. No, ono to docela jako ukočívat tohle na té rovnice není úplně jednoduchý. A myslíš, že já to nevím? Já mám tohle a jsem jel to ještě s mnohem silnějším motorem, Lukáši. Ty krása. Já jsem s ním tady najezdil, říkám, nízký stupeň. Jo, když já tu chvíli než zareaguju, tak jsem... Začneš zmatkovat, ježišmarja. Je, klouzárno. Jo, guys, já jsem... Zase? Ne, já jsem tam něco přejel, ty jsem něco nechal. Nic jsem tam nenechal, prosím tě. Trochu motor a ty a pružiny. No, tak jsi to přejel, prostě nějaký bordel tam, no, já to mám vyvýšený. Sayride. Počkej, já si... Sayride, to jo, my pojedeme rovně a na... Sayride. Sayride. Na asfaltce pojedem nahoru. Asfaltce nahoru. Tady jsou ty. Tady budeme muset rovně jet, no. Naše oblíbené stohy, ty jo, jedu. Pozor, jedu. Kam to jedeš, vole? Ale tak tam se potřeba podívat do trávy, jak to vypadá. Jo, a dobrý?
Je to tráva pěkně zelená. Jo, je. Je, jo, je to paráda, jo. Pěkně dobře. Pozor, jo, tak to tady projedeme docela dobře. Jak nemusíme do té farmy, přes tu farmu jako přes ní skutečně je to hustý docela. Tak, farma. Tak. To by to poskakuje. Pěkně. Jsem čekal, že tady se otočíš. Že si skočíš do zatáčečky a bude konec. Ne, to ne, tak já jdu na pohodu, já jdu ladně jako srnečka dneska. No viděl bych to teda tak, že teďko se budeme moci krásně a ladně dostat do garáže zpátky, vlastně tam se natankujeme, opravíme a pak, že bychom opravili tam ten most. To by šlo, ne? Jsme to dostali rychle teda. Jo. Vyložit. Hej! To bylo. Postupuješ na úroveň 5, motherfucker! Yeah. Krása. Jako, ne, tak prostě. Motherfucker! Dobře. Lepší, jo? Dobře. Že by to chtěl ukryt ty kamínky. No ale to si zameď ty, prosím. Já to pak zametu, jdu na jo, jasně. To nevíte, to má tady dát ty koště. Přesunout do garáže. Odpoj přívěs. Dobře, udělám to. Sorry, jsem zapomněl. Odpojit přívěs. Přesunu do garáže. Tak, mám natankováno, opraveno, super, opouštím garáž a aktivuju nějakou kol k tomu mostu, ne? Co to je? Máš nějaké auto? Jo, nech si ho asi. Nebo počkej, koukneme se, co já to... Já se minimálně opravím. Doplněno palivo. Smicelský most, hele. Potřebujeme dřevěný prkna. Tam dovést. A doporučuje nám to? Návěs s bočnicemi... Přívěz s bočnicemi asi ne, člověče. Takže buď návěz s bočnicemi, nebo podvalník nám to doporučuje na ty dřevěný prkna. Tak má si to teďka vzít já? A tak jo, tak si ho teďko vem ty. Tak si vem tenhle ten, co jsem měl já. Musí navíka. A já si, jo, já se vezmu teda, aspoň lidi uvidějí to mýho kána. Tak počkej, já jim ukážu moje autíčka, co mám, přátelé. Takže, mám kána, trošku vytuněný, mnohem silnější motor a nějaký další věcičky. Mám tohle skauta. Lukáš, já ti ukážu jedno auto, jo. Čum na něj. Jo, moment, já se koukám z kabiny, z toho nějaká, jako tady není nic vidět. Není, no. Čučky na tohle auto. Wow, co to je, to je pěkný. Já jsem ho... Ty máš kanistru na střeše. Já jsem ho vzal, jako... Já říkal jsem si, to bude na nic. A to se stalo tak moc oblíbený autíčko mé. Pak jsem se ještě vylepšil, dal jsem si nahoru. Na opravu. Dal jsem nahoře, mám na opravu, mám tam palivo, mám offroadový gumy, jo, silnější motor nebo něco takového. Tak já si myslím, ale že já bych tě s tím moc nevytáhl potom. No. Ale můžeme to zkusit. Asi klidně, ne? International Scout. Kaznačka, to neznamení. Tak to zkusíme s tímhle. Já pojedu s tímhle. A jeho výhoda je, že málo žere. Teďko jedu na max a žere... No, teďko 3,7, no. Tak to je docela dost, ale jako... Jsou v chvíli, kdy žere mnohem míň. A jinak jedem stejnou trasou, tak asi jeď první. Jo, tak... Ty vole! To není to stejná. Jo, vlastně nemusíme jet stejnou trasou, protože my máme už tady odemknuto. A kam jedeš teďko, jako? Proč jsi otočil? Neotočil? Já jsem stejně otočen jako ty. No já vím, ale tak já jsem tam nejedem, že jo? Říkám, no jeď první. No protože původně si řekl jeden stejnou trasou, tak... No ano, stejná trasa byla tady dolů, ale... Stejná trasa nebyla doleva. Jo, tady rovně. No. Nicméně nemusíme jet stejnou trasou, protože... Jeď první asi, ty víš kudy přesně. Ale tak si to někdy taky diriguj ty. Diriguj. Tvoje hra, tvoje pravidla. Takže kam jedem teda? Po asfaltce normálně, jako jak jsme ji otevřeli, tak tam jedem k té farmě, tak se na to podívej, kam jedem. Jedem za tu přehradu, tam pro ten podvalník, za ten most, který máme opravit, a pak s tím pojedem k pile, nebo ke skladišti. No a úkol? Úkol je Smithvillský most? Smithvillský most, tak já se tady dám. No. Už to vidím všechno. Káže, nemůžu sledovat teďka, proč? A nesleduješ už? Tam by většinou bylo jako zrušit sledování. No nic. Dobře. Jedem. Tak jo.
Fuj, ono je pěkně hnusně teda. Kolik je hodin? 4 odpoledne. Pozor, hulím. No jo. Hulí to jak... Uj, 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 strom. Dávej pozor, prosím tě, jo. Dá, vždycky. Já chápu, že máš radost, že to můžeš rozjet, ale dávej prosím tě pozor. Já vždycky ochranu. Tady nejde o ochranu, Lukáši. No, ochranu sebe, že jo, tak jo. Musím se chránit tady. Chápeš. Lukáši, já už tě nechápu mnoho let. Já už tě nechápu přes 20 let. Přesně tak, přesně. Co jsem tě poznal, tak jsem tě přestal chápat, ale bavíš mě, to je hlavní, ne? Tvůj svět byl tak krásný, co? No. Tak. Trochu vody? Jo, jsem trochu víc vody. Proč tam jedu do té vody? Nevím, proč tam jedeš. Když je taková pěkná cesta, ona se mi tam jako sklouzlo trošku. Božinku! Ježišmarja. No, ta, dobrý, už jsem se bál, že to otočíš. Ne. A za 5 minut. I pro jistotu. Tak jeď. Jsem ti to vyšlapal. Ty jo, vyšlapal. Jsi mi malem odřel. Já se jde ve voku. Ale no. Dopravdu je farma, my teda musíme na farmu? Ne, a nemusíme co? Na farmu. Tak si to potřebuji natrasovat. Tak si to natrasuj. Za přehradou. Za podvalníkem jedem. Hele, ono je skladiště vlastně hnedka tady. No tak to je super, ono je skladiště hnedka u toho. Jo, u toho. No, tak to bude pohodička. Pss, bude jako nic, hele. Zvládneš? Tak, jedu. Mám to natrasovat na tím skladiště jenom za hráz. Tak jo. Ale nejdřív potřebujeme pro ten podvalník, jo? Lukáši. Podvalník, jo. Podvalník. Je za nešťastným rybářem je podvalník. Jo, červený. Ale nesvítíme, jak to? No tak tobě nesvítí nic, ne, teďko? Ale jo, teď já když to přece sleduju. No ty to nesleduješ, tobě to nešlo přece. Sleský most. Jako. Ne no, svítím jaká co skladiště tam, ale... Jo. No, ale jo, tak... teď už mi... Jo, ale teď jsem, když jsem mám označení, tak už... Jakoby. No dobrý, tak jo, tak jeď, ty, voznačko, vanej. Tak, jedem. Bys mi stačil. Tady je limit 55 mil za hodinu, tak. Tak jo, takže závod, jo, říkáš, že? Závod. Tak jo. Jedem! Jeď, je to dobrý, on se ti v tom kouři ztratí. Tak když mi nenecháš tady prostor a jedeš, ty vole mě vytlačíš ze silnice, tak to já moc pětkrát, to. Pětkrát těžší já. Auto nepředjedu potom, že jo, to je pak jasný. Nicméně, kdybys tak hodný k tobě budu, kdybys potřeboval dotankovat nebo opravit, tak já mám na střeše spousty těle těch dobrých věcí. Já se za to vystačím. No jo, ale známe ty opravit, víš, jako to jsem hlavně myslel. Opravit ne, já budu celý. Jako když jsem vyjel z výrobní linky. Já? Dobře. Ty výrobní linko. Čisté jak slovo boží. Dobře. To já jsem. Já zničil jsem se sám. Co pak? Nic, takže jsem se tě předjet, ale ty jedeš pořád ke kraji, tak jsem tam odjížděl. Jak předjet, ty jdeš asi daleko. No teďko, protože jsem se tam... To fláknul. Nic se změně, už jsem blížil. Co to plácáš? Tak. Jej, vole! No. Broděníčko, brodění. Viděl jsem u tebe nějaký poškození. Žádný poškození u mě nebylo. Ne? Ne. Takhle mě nebo tlačíš, že budeš tam vyhákovat. Ej, mě to nejede. To by to nejede? Aha, já jsem myslel, že čekáš. Jo. Ach jako, jo. Že... Tak počkej, já zkusím. Ne, na vyhák to nechci.
Já to zkusím, půjde to za tu hráz? Nepůjde, já se nemůžu ničeho chytnout. Jaj, more. To jí bylo poškození. Ale já jsem to předtím projel s přehledem s tím autem. Jo, ale já ho mám vlastně možná vylepšený. Já se teďka táhnu tam na ten sloup. Ne, ha, mě to chytlo něco jiného. Jsem chytnul tam na sloup a chytlo to něco jiného. A příliš hluboká voda. Navijákuj! Tak já tě můžu teďko vytáhnout teďko nějak. Dobrý, já už asi jdu. Snad. Jo? Dáš to, jo? No co, snad jo. Ty vleze mě vysí lano. To je tvoje lano. Moje lano? No jasně, ne. ty ses mě chytnul. Aha, tak jo. Tak se navijákuj ty. Jdem ty zpátky, to je dobrý, já nepotřebuji. No ale já jsem se tady díky tomu zasek, že jo? Já ti bohužel zpátky. Ne, nechci, ty jsi jako na taková zhouba jezdící. Já zhoubu, ty. Pozor. Já jsem houba. Houba jo, ale zhouba mi neříkej. Chceš chytnout? Nechci, já jsem v pohodě, jenom potřebuji si přeřadit. Jeď, prosím tě, běž si to tam zatím toho chytnout. Kvičím. To začíná být má? Kvičím. Tak, kvič. Kvičím. To je teda, my dva je na cestě, to je teda, to je dílo. My bychom nemohli jít asi spolu někam trampovat. To byla sranda. Ty voga, já bych tě zabil asi, podle mě. Já bych se zabil sám. Asi jo, no. Tak. Tady by měl být báňo. Já tam nebudu zajíždět, jo, ty si to tam to, já se zatím otočím. Tady zač prajcnu. Nazdar! Objevenový příběh, podvalník, dík kámo, jsi mi to objevil. Je asi fajn, že je to všechno v mojí hře. Jo. Ty až si za 5 let pustíš ten single, tak budeš ho mít takový strohej. Tak. Tak, počkej, a vlastně teďko... Připojí příběh? A hotovo. Asi to nemá cenu riskovat tam jet tou cestou, že jo? Touhle s tou rovně a tam přes tu vodu. Tedy jak já stojím, jo? No. No, to asi ne, co? Asi pojedem zpátky, jakoby. Že? Tak, teď potřebujeme kam? Na ten most. Já teď potřebujem... Nebo tam máš naložený dřevěný prkna? Já mám naložený, já nevím... Jo, dřevěný prkna, no. Aha, no tak super, no tak to on už je naložený, tak proto to doporučovalo. No tak super, tak teďko ti, tak ty vole, tak to bude pohoda, tak teďko jenom se vrátit a to opravíš a je to, hotovo. Tak to já musím začít vymýšlet, co uděláme ještě, ty jo, aby jsme naplnili speciál vůbec. Tak. Lukáši. Tak potřebuji, ale nějak ale mimo to, tam je tady dost málo prostoru. Tak. A tak jeď. No a tadyhle u těch domů nějak zahneš doprava, podle mě, to tam nějak se vymotáš, ne? Nebo za těma domama, nebo tak nějak. A jo, asi jo. To podle mě jak jako možná půjde. Možná. Co pak máme tady za úkolek? Úkol. Nešťastný rybář. Utekli mu ryby. Plavali. Jako je chápe. Jo, on se mu tam utopil nákladák rybáře. Jaký blbec chytá ryby z nákladáku? Tyvole, tohle nehostinná krajina. Nafta. Nafta vyteče do té vody. To jsou škody potom. No. Jakože zatím to jelo dobře, akorát, že už jsem dojel. Zlátíčko, nehostinné. Jo, dobrý. Chytlo se to? Tak super, já doufám, že se tady někde vyto, no. Jedeš. Vynořím. Vynoříš, no. A moment. Co já se vede tamhle? To, co vidím já... Tak se kouknem, kde má rybář ten nákladák a když tak bychom mu zachránili nákladák. Já potřebuji tady. Tadyhle, hele, jak jsem já? Tady. No, tady to půjde. To je takový rigolek. No, rigolek, rigolkem to vem. Tady si obsám, vidíš, jak jsem šťastný? Já, pěkně. Tak tudy, pojeď. Wow. Začíná být trochu do fialova, do růžova, počasí. Já jsem myslel, že ty začínáš být dofilovat, že se dusíš. Malinko. Tam nevím, jestli pro... Ale asi jo, snad jo. Jo, dobrý.
Zvládz to. Pohodu. Pozor. No já, prosím tě, no já. Tak jo. Takže. Tak to tu oprav, prosím tě. Teď rozhulím. Úkol přijmout. Restart aktivováno. Mhm. A zavřít. Správa nákladu. Mhm. Tak já tam se zavřít a pak znamená. Mhm. Takhle? Jo. Oh yeah, super. Tak jo, tak to se pojede líp hnedka potom. Přijmout, mm-hmm. Jasně. Odměny chcem, to víš, že jo. Tak. Já se kouknu, jak je na tom ten rybář teda, nešťastný. Jo? Prkně ani na chudáka. Nešťastný rybář. Tak. To je nějaký Chevrolet malej. To vytáhnem. Jo, tak to vytáhnem. Tak že by rybář chytal znak. No ale ty vogo, kudy se tam pojede vlastně? Tak pojď, rybáři. Kde tě mám? Já přemýšlím. Oukl? Nešťastný rybář. Ty to teda, jako co? Nebo jako že... No od nás je to kousek. Nešťastný te... rybář? No. Jo, počkej, on je totiž jiný ještě nešťastný rybář. No jsou dva nešťastný? Napravo, jak je tady ten lom nebo co, tak napravo od toho je nešťastný rybář ještě jeden. Tý vody vlastně. No to je, ne, to je to auto, že jo? Který máš zachránit. No, tak jasně, ale já jsem prostě na úkol nešťastný rybář, tak... Tak nechápu tě, Lukáš. Mě to tam. Jo. No to, no na úkol, co máš udělat? Najít auto. Nešťastný rybář. No, teď jo, teď už jsem tady. Bože. ty mě tak bolíš, Lukáši, to je hrozný, ty voga. Nicméně, ty voga, jak se tam dostaneme? Ono to asi nebude žádná prča. Já bych to možná, bych si na to vzal kány, dva. Kány, vezmu si kány, kámo. A takže se portnem do garáže, vezmem si kány, dojedem tam. A... Vezmem si kány. Vezmem si kány. Vezmem si kány. Takže vrátit. Hej, dáme do garáže, vezmem si kány. Tak pojď, ty troubo. Moment, tam musím odstranit návěs. Odpojit návěs. To mi to tam jako necháš na cestě jen tak, vole? Co mám dělat? Tak někam to zaparkovat, ne, no dobře, vole. No jasně, kámoš, takhle. Mlč. Takhle se to pozná, přátelé. Já ho znám, buchví, jak dlouho. A on stejně mi teď dělá bordel. To víš, jo. Pojď, ty bordele. Ale noho, ty to tu jsi, to bojíš se odpojit podle svýho. No říkám, že mi tady děláš bordel. Tvůj se tvoje pravidla. No tak jsem ti říkal, ať mi to někam zaparkuješ. Kde seš, ty káne? Jsem na cestě. Doufám v svoji samostatnost, že to zvládneš. Jo, se musím podívat, ne. Na jakou stranu si jel. No. Pravá si. Zase k přehradě. Ano. Už fičím, teda. V rámci mých... V rámci fičení, jo? Schopností. Bude nějaký rychlej teda. Oj. Pružiny. Jedno poškozeníčko. Pružiny plesají štěstím? Jo. Ty se stlačujou, hele. Zaplesali za radostně, jo, říkáš. Oj, zase jedno poškození. Přes ty šutry, malem se byl na boku. Ale to bylo... Přes ty šutry, že jo, jak jsi tam jel. Jo, jsem mi to rozkejval a najednou jsem už po dvou kolech, říkala sakra. A tady zase nezajde do vody hlavně. Nízký stupeň, Lukáši, to je jediný, co ti můžu poradit. Pohoda, ty vole. Zase to rozsekáš na tý, na tý přehradě, už tě vidím, ty. Ne. To se nestane už. Hezký, pěkně, s veselou, uj. No, s veselou. Tak, trocha bahinga, škodí. A už to zavřičíme. Já mám dokonce nízkýho stupně, mám tři varianty. Mhm. Jsem si tam nainstal novou převodovku. Mhm, velký kluk. Mám tam nižší plus a nižší mínus. Mhm, želva a králí. Mhm. Zajíc. Ah, nejdu!
Váš ale Kána. To jo no, čumím na tvýho a pak se tady patlám. To je, jestli to občas myslí, že to ne jako dělá co chce, a že to tak jako občas plave nějak divně. Tak jako začne ujíždět ten zadek tomu. No ano. Tak jako ono, když se koukneš na to autíčko, tak já nevím, mně to přijde jako vlastně na místě. Na takových balónech. No právě no. Ale jakože prostě fakt udržet to, když se teďka pomalu, se rozkmitel tady. Jak tady hučí ta voda. Oj. Vodopády hučí. Zase tvoje nějaká neexistující píseň? A voda plyne. A vezmu no, cikáda. A utusím ho plynem. No Lukáši, ty vole, to by bylo... ty vole, to by bylo možná moc, hele. Počkej, vezmu si kána, ne? Tak teď máme, oba máme kány. A udusíš je plynem, Lukáši. No tak auto je i na plyn, že jo, tak... Když ho budeš, když budeš mít kána na plyn a budeš ho trápit do kopce, jako taky zadusíš. Já když to video Lukáši nahrávám na YouTube, tak tam musí vyplňovat, jestli tam jsou nějaký vulgární, rasistický a takový a věci. A když to není co? Prostě tohle není kán na naftu, ale to je kán na plyn. A tak ho prostě udusíš plynem, no. Dobře. To je prostě úplně normální. Není žádný kán. Ty vole, proč jsi to nechal na té cestě tady, ty koukni se na to. A ty tam máš takyho místa. Jaký bordel mi tady děláš. Myslím, že to bude vědět. Nejezdí na to, prosím tě. Minimálně dvouma kolama se na tom je. Ale hrozí tam riziko převrácení, takže ano. S tebou hrozí takový rizik, tyjo. To je hrozně bolestná projížka. No ale nemít mě, bys byl smutný člověk. No. A nebo bych byl naopak hrozně šťastný, že jo, to nikdy nevíš, jako že by mi odpadlo hrozně moc starostí. Ale ty si žádný starosti nemáš. Občas. S tebou mám starosti. Ne. Ale jo. Ale tady to bude docela jinak drsný potom, jo. Teďko jsme u toho dolů, jen tak mimochodem, kdyby ses na ně chtěl podívat, ne, že by bylo to moc teďko vidět v noci, ale... Podívat to bam bam. A pak zajedem do takových bažin a tam to bude hustiárna. Jo, bažin je dobrý. Se povíme. Jo, žid bažin. O, tam je co dole. To má jako v pytli. No, aby jsme se tam někdy mohli zajet podívat, ne, do toho dolu. Mm-hmm. Jako dolů do dolu. Dole, dole. No jo. Kabátu. Další Lukášova píseň. Ne, já jsem se osvojil, tak jak je tam od kabátů dole. To nevím. To je? Fakt, Lížnička? No, já ti věřím, ale říkám, že to nevím. Ale jak nevím. Je. Ne, že bych je nějak ty kabáty poslouchal, ale... Já myslím, že nemusíš. To je asi ono. Tak, hele. Jdeme se bahnit. Prosím. Napusme si bahní koupel. Ty vole, dneska jsi hardcore, Lukáši. Dneska jsi fakt hardcore. Já to mám rád hardcore. Sadomaso, Luko. Sadomaso, bahno. Tak sadomaso nebo bahno? A vždycky omalu poplácám bahno. Popatláší bahnem a pak si to teprve užijete, jo? Jo. To je bezvadný. Jsou věci prostě, které ani po těch mnoha více jak 20 letech o tobě nepotřebuju vědět a ty mi je stejně řekneš. Ty jsi tak štědrej, ty vogo. Já ti řeknu to, ale co ti zajímá, ti řeknu. Ne, mě nic právě nezajímá, já jsem to nechtěl vědět. Právě, že tebe nic zajímá, tak já ti musím říkat sám něco. Já, Božínku, no to je legranda, no, až na dvě půdy, ty jo. Myslíš, že to auto vytáhnem? S prstem výjde. V nose, že jo? Tak, jsi chtěl říct v nose, dobrý. Chtěl jsem říct něco jiného, a pak jsem říkal, že ty určitě bych myslíš v nose. Dobře. Je, ten stromeček se pokácel. Sám? Jakože to, že tě viděl, tak spadnul? Já jsem tady do něj lehce, tak teď jsem potom stromě vyjel. Ach.
jo, ty vogo, ty seš... Ten to byl malinký, to byl tady ten malý úschoň. Já jsem se kouknul dozadu a ty jsi byl na zadních, to mi stačilo. A tady ten suchoň malej, jsem kolem jako lehce projel a on to zlomil vejpů. Ale víš, jak mu je to třeba teko líto, když si... Ten už nemohl mít žádný život. O něm říká, že je suchoň? Tak, co kdyby on mrtvej, o tobě řekl, že jsi suchar? Ten už jenom přežíval, to je jako... Nebo prostě, kdyby když... o tobě řekl, že jsi člověk s prázdnou nádrží? Nebo jako, auto umírá, s prázdnou nádrží? Tak nechtěl jsem ho trápit, tak jsem to ušetřil. Jo, jo. Zatím pohleda, ne? Zatím cajk? Jsem to čekal horší. Ale jedem teda zatím sami, no. Jedem no, sami, no. Až potom, a tak než... to bude nějaký, ježíš, to je nějaký pick-upek, já už to vidím. Ale to jo, je... no, tak... Pohoda. Měli, ale spíš by bylo lepší, kdybychom ho mohli prodat. Za to by bylo víc peněz, než za to ho dovést ho zpátky k nešťastnému rybářovi. Ty vodě, jak to tam zajel, blbo. On se otočil, vyndával prutý z korby, otočil se a najednou. Ale já myslím, Lukáši, že bychom ve Sprintérech, Murderunerech nebo ve Snowrunerech nikoho neměli nazývat blbounem za to, že zajel do bahna. Já si myslím, že po těch našich mnoha a mnoha dílek bychom měli mít už soudnost a tohle neříkat. Ale rybář, víš co? Vůj, co dělal? Tam jsi... něco měl s rybářkou, hele. Hele, a nedalo by se tady po těch skalách potom vyjet nahoru? On byl by to nejlepší. Ale to dost teda dost strmý. Asi nepůjde, no. Nic. Mám to vzít já? Mám to. Já pak nechci poslouchat to, že jsem to někde přesem vytratil nebo převrátil. Vytratil si auto, tyjo. Hele, ono tam fakt před chvíli ještě bylo. Ale Luko, nemáš to pick-up? Ale teď jsem ho teďka měl furt za sebou, to není možný. Se podíváš dolů z toho kopce a... Jako jedeš, no. Jo, jo, ale tak já si ho chci vytáhnout a pak ho vést popředu, že jo. To je ten obyčejný náš pick-upek. Je, no, je. To je to CKčko. Tak ale horem, tudy nepojedeme jako nahoru, to ne, to vezmeme normálně, jak jsme jeli. CKčko, cestovní kancelář. Nebo počkej. No to nepůjde, tam stejně jako nic, tam to vede do lesa, takže tam jako bysme si moc nepomohli. Do lesa? Co děláš, proč ho líbáš? Vypadni od něj. Nebo tak chceš ho vést ty? Ne, já jsem si... Ne, jen to ne. Prostě. Jen si ho vem. Tady zajdu do vody, umyju si kola. Tak, OK. Vážně myslíš, že je jako hlavní... to mejt si kola? Mhm. Dobře. Tak jedem. Přece jenom to bahno na nich je taky váha navíc, jo? No, jasně. To fičí. Jo, jede dobře. Tak on podle mě je nastartovaný, takže jede sám jako. Máš o hodně zvýšený výkon u toho? No asi tak dvakrát tolik, no. Hmm. Jako myslím, že ten tvůj základní motor byl někde v půlce toho výkonu a já to mám na max. To jo. Tak počkej, to asi nebo na to se dá nějak možná kouknout tady. Počkej. Asi nedá. Tak nic. No dá určitě v tom, ne? Když dáš jako funkce Včko, tak nahoře to máš. Jo, pravda, počkej, tak já si tady jenom natrasu cestičku a hned se na to kouknem. Tam vidět je. Marshall Mathers. Jo, a ty tam máš to teda kolik? Já mám výkon 4 čárky. Ty máš jenom 4, jo? Já mám plno. Mm. No, odolnost mám 5. Ano, taky. A spotřebu mám 1. 1, takže jenom výkon ti stoupnu naplno. Ale tak ty jo, víc než jednou tolik, no. No a mám tu, že jo, ale já mám ještě tu... lepší... Převodovku, jo. To už tady nevidím. Takže mám víc těch nižších stupňů vlastně. Jo. Ale jo, docela počka. A tak jako v pohodě, jako jestli on jede sám, což asi jede, tak myslím, že to vypadá jako v pohoda. Že to dáme bez nějakých větších obtíží. Jo, to rákosí. Ty doutníky, jak se tady kinklají, to je prostě. To je super. To je pak hezký, tyjo, takhle jak budeš. Je, to je hezký, no. Tadyhle prostě. No. No, oni jsou si zasek, kámo.
padla mi hra, kámo. No tak Lukáš mě teda nechal tady samotnýho. Já se teda trochu bojím. Na holičkách. No já jsem vypnul motor, je to tady takový strašidelný. Tak já zkusím ještě vypnout světla. No, nepomohlo to. Haló? Snad se vymotáš, no. Jako rád bych ti pomohl, ale že by se... Haló? Haló? No dobrý, no tak já startuju. Lukáš jede teda směrem ke mně, aby byl solidární aspoň. Ty vole, nějak mi to jelo až rychle, tak já doufám, že mám... No jasně, mě se spustila Rýma? Rýma se mi možná taky spustila, ale naviják se mi hlavně upustil, takže... Takže když jsem táhnul to auto, tak už ho netáhnu. Tak jedem. Mm. Auto, jedem. No, to jede hnedka hůř. Je paráda. Jsi tady vesela hopsám na kamínkách? No dobře, to ti přeju, jen si hopsej. No doufejme, že teď už to donahrajem snad. Já doufám, že to dojedem už. Že to dojedem. Je to zvlášť. Takže. Je to dneska těžký, přátelé. Obětovali jsme tomu asi tak jako skoro třikrát víc času, než má to video. Přesně tak. Dneska to bylo fakt jako náročný, tak to prosím vás oceňte, protože bylo to náročný a já nějakým pěkným lajčiskem. Lajčisko, no. Lajčisko patronum. Lajčisko patronum a komentérum. Komentérum. Ty vogo, tudy jsem podle mě nejel. Co to je za bordel? Tady je spousty klád, já nechci klády. Já pojedu tudy. Přesně každý bych neprojel. Každý má rád klády. Každý chlap má rád klády. Cože, Lukáši? Jsi dneska nějaký divnej, ty vogo. Dneska jako bych tě neznal. Nějaký fejkový Luko, ne? Nejdřív popatlává omylu bahnem, teďko má rád klády a já fakt jako nevím, co si o tobě mám myslet. Nebo tak jako minimálně jednu kládu mám. O, kládu no, jsi špolínko. Špalíček. Špalíček. Malou třísečku. No počkej zase, třísečka, ale... Ach jo. Ale jede to krásně. Ale už jsem na hrázi. To je dobrý. A už nemám a ani... A už jsem se nabouhnal, gospodin. ale už nemám ani polovinu nádrže teda. Mhm. Mhm. Já mám dost. To je dobře, to ti přeju. Kdyby jsi chtěl odsát. Odsát, jako no na tu dálku, jo, že bych si odsal z tebe. To pošel přes Bluetooth. Jak chceš pošlat naftu přes Bluetooth, Lukáši, ty máš dneska nápady, ty jo. To je opravdu... Ty krása. Proč se mi zapla ruční brzda? Doufám, že jsem celou dobu nejel s ruční brzdou. O tak nejde. Ale ono to jelo, takže asi ne. Tak, dobrý. Já myslím, že jsem z nejhoršího venku. Já jsem přijel hrázici. Takže taky jsi z nejhoršího venku, že jo? Tam jsi narazil nejvíckrát. No, dvakrát. Nebo narazil jsem se klasicky v té zatáčce mojí. Jasně. A pak jsem to neukočíroval se v robině a trochu jsem to tam otočil. No jo, no. To je nějaký hloupý zaparkovaný návěs, jak to udělal. Jo, kdo to byl? Jaký blbec to byl? Přívěs. No a kdo to byl? Nevím. Ukažme si na něj. Přes Bluetooth si na něj ukažme. Ne. Byl to ty? Žilky? Jaký žilky? Na tvým polínku nebo co? Kužilky? Co je tohle? To je tohle úkol, už jsem u rybáře. No super, tak mě jí naproti. Ty lemrolína. Ne. Co ne? Já jsem koukal se tady. Tady nějaký jako spojení. Symbol jako řetěz. No tak pojeď za mnou ty spojení moje. Spojí, kde seš, do mě bych špatně. Jo. To by bylo dobrý, kdyby jsi jel dobře, no. Prosím, dnešní díl by už chtěl, aby aspoň něco bylo dobře, Lukáši. Kdybych jel 10 minut, to si bude na druhé. Ale tohle bude jen tak mimochodem třetí úkol, co jsme dneska splnili, jo? Jako přes všechny klacky, který nám, a zase jsme u toho dřeva, přes všechny klacky, který nám ta hra hází pod kola, nebo pod nohy, ale spíš pod kola samozřejmě, tak jako jedem. Tak to docela jde. Tak to jde, no. Tak. Jsem chtěl jít po té cestě, pak jsem říkal, že jsme jeli asi tady dolů tím bahňákem. Už bychom se taky nemuseli potkat. Bych jel jinudy. Tak, už. Vidíš třeba moje světa někde? Se nevíš, seška. Ty vogo. Doufám, že se tam nešprajc. Jo, dobrý, jede, super.
Oh. Ty vogo, ale dává mi? Nebo je tam šprejsli? Ne, jede. Dobrý. Dobrý. Už je venko. Už je venko. Už nazdar, jsem tady. Nazdar. Ježíš, jak já tě rád vidím. To by svítí jenom jedno světlo, ne? No. Čím to bude? Že? On jako svítí, ale tak jako defaultně, když máš zaslý světla. No, svítí jako když máš zaslý světla, ty vole. Ne, tak jako to, ono ti svítí pořád. Já vím, no. Ale je to vtipný, jak jsi to řekl, víš, co svítí ti jako tak když máš zaslý stejně, světla. Tak to jsou jenom dálkový se. No? Nějaký. Dálkový prostě prasko, no. Tak to ruplo, no, tak to ruplo, bože, no. Je to jenom žádovka. Nemusíš na mě svítit, teď už je světlo, Lukáši. Už jasně. Dobrý. Jak si tak hezky pohupává pěkně. No jo, už tam budem. Pane rybář, už vám to tu vezem. To jo, no, mě zbývá 19 litrů, tak už by to mělo být rychle. Ty to zase zvesela klátit ryby. Na skla... Ale už mi zbývá 18 litrů, tak už by to tam fakt mělo být. Rybářku. Já. No. Já. Ty jsi to tam vyhoupal, ten to tak úplně s radostí zasek. Malý. Jo, to je kopeček. To si piš? A já to tahám ještě s autem, Lukáši. Mm. Slyš, doufám, jsi na mě pyšnej. Jsem pyšnej, ale jak na vlastně synka. To je dobře, sice jsem starší, oh, ale... Synku. Ale to už je tady, no tak to je paráda. Pomalej si. Ach, synku, pomalej si. Čekej, to se má asi... Vyprazit úkol. Jo, jasně. To se má asi dát sem, že jo, to auto. Tady do týhle bílý věci zaparkovat. Slyš. No, tak já doufám, tyjo. Tak se asi chytí na vyjákem, ne, přidá. To by být jedno, ne, když tam seš ty, nebo ne? No, ne, to auto se podle mě má dát sem. Jo, přijmout. Tak to bylo ono. Tak to jo. Symbol spojení. Symbol spojení. Tak jo. Tak hlavně to nebylo spojení s tebou. Wow. Hlavně to nebylo spojení s tebou. Rybář je zase šťastný. Rybář je šťastný, přátelé, všechno je dobrý. Lukáš je pořád na palici, ale za toho máme... Lukáš je porkácel si značku do prčic, ty vole. To bylo... Omylem. No jo, dobře. Tak jo, ale pro toho máme rádi a my doufáme, že za dnešní video, kterému jsme věnovali skutečně mnoho a mnoho času, líbilo. Mějte se krásně, budeme se těšit. Lukáši, co to děláš zase? Budeme se těšit příště. Ty vole, kam? Lukáš, hej! Co? Nic. Ahoj. Ahoj.